V letošním roce byla v Terezíně dokončena oprava litoměřické brány. Část nově upravených prostor bývalé strážnice využívá i jednotka terezínských sapérů, tedy tzv. Sapérkorps. Návštěvníci expozice si tak ve vybrané prohlídkové dny mohou prohlédnout jednak nově zrekonstruované prostory strážnice a ukázku dobového života jednotky sapérů. Kromě toho se návštěvníci dozvědí i zajímavé informace o významu sapérů v dobách válek, včetně zázemí z historií pevnosti Terezín a její strukturou. Jednotka Sapérkorps nevznikla samostatně, ale jako nová sekce občanského sdružení přátel historie města Terezín. To již v této době mělo pěchotu, dělostřelce a jízdu a nová jednotka tak měla nabídnout možnost ukázat veřejnosti něco nového. Volba padla na sapéry, kteří historicky k terezínské pevnosti patří a navíc byli velkou výzvou, neboť tomuto typu jednotek se u nás zatím žádný jiný historický klub nevěnoval. Proto bylo u zrodu Sapérkorps nejtěžším úkolem najít co nejvíce informací o vzniku, vybavení a působnosti této jednotky. Expozici i se sapéry si znovu budete moci v litoměřické bráně prohlédnout 6. září.